za takovou poklonu od pana Černé. Na to. Je tady další díl tý známý show a stejnej verdikt zní, je nám líto, pojď se mnou, je nám líto. Backstage mě Mareš chlákolí, že prý jsem za pár dní přebolí to, aby přebolí. Mě tu máš pod jiným jménem zas, OK? Za stejný díl tý stejný show a stejnou porotou zní jedním hlasem, čím? Jedním hlasem, super. Prej si z nich mám už přestat dělat zinč a že mezi národní osuda jsem, cože jsem, jo, osuda jsem. Sorry na sounos není čem, za pár minut jsem tu zas a ego refrén. Vím, že správná superstar jsem já a budu legenda výslednej. Vím, že správná superstar seš i ty, slečno, s krásnou černošedou kabelkou. OK, dáme si trošku rockec, pojďme na to. A prej moc na malou talentu, pod tónem jsem si dál, já činně zpívám. A taky, že mám nutený hlas a hnusný ksicht, sex appeal zvlášť, moc neuplývám, moc neuplývám. To všechno já už dávno vím, tak přijdu se svědčit novým žije. Tak, teď si možná říkáte, že jste svědky ubohého podvodu, že si na vás tady město v těch místech připravilo podvod v podobě voxela na playback, protože slyšíte, kytara hraje, já už ani nehraju, tak si říkáte, co to je za bordel. Přátelé, já vám to vysvětlím. Zaprvé bych chtěl říct, že nejste na žádné playbackové akci, nejste ani na žádné akci Šláger TV, takže se vůbec nemusíte bát, že by nějaký playback tady proběhl. Jde o to, že já mám tady pod sebou, vy to možná ani nevidíte, takovou krabičku, takový multi-efekt. Ta krabička se jmenuje Looper, Looper, můžete si to vygooglit, vyyoutubovat. A co ona umí? Ona umí nahrát to, co já zahraju, a pak to hrát pořád dokola. A tím mi samozřejmě umožňuje nahrávat další a další linky přes sebe. Takže máme nahranou kytaru. Ještě poprosím pana zvukaře, jestli by mi mohl malinko ještě vytáhnout ten zpěv tady do poslechu, tak to bude úplně super. Já vím, že už jsem otravný, už ho trošku štvu, ale já věřím, že on svou práci odvádí úplně skvěle a že mi jde vstříc, protože je to moc příjemný chlapík. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Zatím to teda neslyším, ale myslím si, že se to během songu změní. Takže jak jsem říkal, máme nahranou kytaru, teď by to chtělo podpořit nějakým pořádným beatem, který tohle krásné náměstíčko trošku rozduní. Takže jdeme na to, dáme si beat. Yeah. OK, máme kytaru, máme beat. Teď si přidáme ještě basu, ať to máme kompletní, jdeme na to. OK, takže máme nahráno všechno, co je třeba. A já bych se teď, přátelé, pokusil dát takovou, dejme tomu, hiphopovější sloku a ta sloka se několikrát obměnila. Úplně první verze byla takovým jako pokusem o český rap, nedopadlo to úplně dobře. Pak jsme zkusili druhou verzi, ta byla anglická, bylo to snad ještě horší než ta původní. Pak jsem zkusil zavolat mému kamarádovi Benu Kristovalovi, ale bohužel to taky nevyšlo, protože jak určitě víte, tak ten neměl čas, protože zvedal těžké váhy a jel bomby, takže prostě nebyl prostor na to featuringu tady s nějakým voxelem trapným. Takže jsem si řekl, že všechny tyhle rapové verze spojím, dám je do takové jedné megamixové verze a dám je tady pro vás. Ale radši se dopředu zeptám, jestli jste pro, jestli to můžu udělat, jestli tady můžu před vámi se pokusit zarepovat. Co myslíte? Můžu? Ještě jednou se zeptám, můžu se tady ve frýdku před vámi poprvé strapnit a pokusit se tady něco zarepovat?
Tak jo, no, tak co mám s váma dělat? Takže začneme tou českou verzí a pak půjdeme dál. Říkají Bober z Ostravy a to se mi do cesty postaví. Toho dvakrát koupače do hlavy, ať se taky televizní doby baví. Já mám rád pivo, čili zpěv, teda kromě zpěvu a kromě děv. U nás v Durách jsem rapu král, a ty dáme na Beničku, pojď. Čel, znáš mě, jsem Benny, mám dokonalý geny a čili běženy celý téhle zemi. Vyhrál se všechny ceny napříč kategoriemi, choreografiemi, dělájeme jemy. Celkem fugočím je tenhle rap, stejně celý drink je piece of crap, ale ty jed dál za nosem, typnul se svým patosem, tady to balem, já superstar dávno jsem. Jedu bomby, vím, že správná, superstar jsem já. Každý ti můj táta to ví, vím, že správná, superstar jsem já. A v lesu místo Hanichový, pojď se mnou, vím, že superstar, přesně tak. Ready pop music dostajou a společně pojďme. Vím, že správná superstar jsem já. I co si právno s mužským kájou i včelkou májou.